Před mnoha lety, když byla doba druidů a kouzel a zemi vládlo mnoho bohů, ovládajících živly, se stal zázrak, který vedl ke zrození nové bytosti. Stalo se tak při rituálním obětování družiny, jež měla vyrazit do boje a reprezentovat tak svůj malý kmen před mocnějšími. Ty, bělobohu, který nám přinášíš vše dobré, nejvyšší, když nás světo posíláš, když vzrůstá obilí, které jíme, dřevo, kterým topíme, dobytek, který chováme, i životy, které žijeme. Tyto oběti ti dnes při naší letní slavnosti tvého jména dáváme. Obětuji obilí, jenž nám umožňuje nasytit se. Obětuji dřevo, jenž nám umožňuje každý den zahřát se. Obětuji maso a mléko, jenž nám přidává veškerou sílu. Čeká nás velká bitva, dlouhá cesta, dobrodružství i nesnáze, proto tě prosíme o tvou přízeň a ochranu. Prosíme tě, pomoz nám! Děkujeme za vše, co jsme dostali, prožili i za to, co máme před sebou. Děkujeme! Opětovali jste tyto dary Bělobohu, jenž obrátil svou pozornost k vám. Nyní je vám nakloněn svou přízní, avšak výsledek záleží jen na vás. To znamení jest.